Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítejte v mém pětihvězdičkovém hotelu, který vyžaduje, já nevím, klimatizaci a velkou představivost. A taky tady máme hotový sklad, koukej na to. A co víc, ulovili jsme našeho prvního zajíce. Jo, dámy a pánové, dneska to bude skvělý. Začneme tím, že zpracujeme našeho králička. Nejdříve samozřejmě musíme z něho stáhnout kůži, protože to je jak vánoční dárek, nedostaneme se kamkoliv dál, pokud tenhle krok nedoděláme. A jakmile máme kůži, tak se dostaneme k tomu zajímavému, teda aspoň tak jsem si myslel, že to bude fungovat. Očividně už mi ho někdo ohlodal a nedostali jsme z něho žádného maso a kůže je ve 12% kondici. No výborně. To se teda najím. Nicméně to nám zas tak moc nevadí, protože my tady musíme rozjet produkci něčeho mnohem zajímavějšího. Pokud budeme chtít vypalovat tady zmíněný klej neboli jíl, anebo taky si dělat, já nevím, ve finále i bronz, budeme potřebovat hromadu charcoalu neboli černého uhlí. A když se mrkneme přímo sem, vidíme, že máme dvě možnosti. Buď to postavíme střední, anebo postavíme malý charcoal pile. Na tenhle potřebujeme jenom dvě dřeva, hodně tyček a spoustu hlíny, nebo nějakého, v podstatě uděláme takové řízené pálení bez přístupu kyslíku. A já myslím, že vzhledem k tomu, že máme tady pěkné skladiště, můžeme si udělat dva velké. Nebo respektive jeden, zůstaneme u jednoho. Takže umístíme to někam sem, přesně tak, a přidáme veškeré věci, které budeme potřebovat. Budeme potřebovat teda další dvě firewood. Krásně jsem si je tady nasekal. Protože kdo nemá firewood, tak dostane přes držku. Chtěl jsem říct, že nepřežije. Budeme potřebovat 20 tyčí. No a následně 10 000 jednotek hlíny anebo toho bahna. My si můžeme doslova vybrat, což znamená, že když najdeme myší tady, vidíme, že máme hlínu, tady je to písek a když bychom se dostali možná někde hluboko, tak získáme to bahno. V tuhle chvíli bude bohatě stačit nějaká obyčejná hlína a taky by možná nebylo od věci udělat si nějakou lopatu, ale jak si určitě umíš představit, v tuhle chvíli tady nemáme nic, co bychom mohli udělat. Takže to prostě uděláme rukama. Tak, 300 gramů hlíny, pěkně, jen to nazbírej, jen to vykopej. A přesně takhle budeme sbírat i ten klej. Mimochodem hra mi říká v tom tutoriálu, že bych měl udělat malý charcoal pile, takže já s dovolením tady tenhle rozbiju a uděláme si dva malé. Tak, to jenom aby tady potvora zmizela, výborně. No a teď už jenom druhý, vynikající, a koukej na to, máme hotovo, teď už to musíme jenom zapálit. Nemáme žádný zapalovač, určitě si to umíš představit. Žádný flint a tinder v tuhle chvíli. Tady nemáme, budeme potřebovat více věcí. Tuhle chvíli to nemáme, takže to budu muset dělat hezky ručně, a což bude teda velká sranda, ale to se prostě nedá nic dělat. Nicméně máme kindling, na podpál je úplně šiška fantastická. Listů tady máme taky randál, takže to se taky bát nemusíme, že jo? No a teď už nám zbývá teda jenom 62%, 75, to bude stačit. Já to teda mám zrychlené to kraftění pro účely videa, ale bude to trvat 4,5 hodiny, než to vypálí. Tada! Pozor, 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 pozor. A už to jede, a už to jede. No a to samé teda uděláme přímo zde, abychom zajistili co největší šanci na úspěch. 75%, ukáže, že to zvládneš, 75 je hodně. A vyděláme si tím krásných 15 kousků charcoalu. Skvělý, takže to tady můžeme nechat, výborný. Teď si teda půjdeme nazbírat mud, neboli hlínu. Je to spíše bahno, to je možná lepší. A to je v podstatě mokrá hlína, kterou jsme tady sbírali celou dobu. Takže můžeme klidně nazbírat tu hlínu a namočit ji do vody, ale vzhledem k tomu, že nemáme dost nástrojů, tak to uděláme takhle. A ano, je tady jistý modifikátor terénu, můžeme si udělat malinkatou říčku, ale udělat to na nějaký větší rozměr, to by vyžadovalo hromadu energie. Tak a myslím si, a to bude teda extra křivý, ale dáme tady tuhle srandu, bezvadný, a teď už uděláme jenom support beams. Tak. Ať se máme kde schovat, že jo? A taky ať udržíme veškeré věci suché, protože eventuálně začne pršet a pokud mi navlhne moje, jak to říct slušně, pokud mi navlhne můj charcoal, no tak jsme v čudu. Skvělý. Na naší improvizovanou střechu nyní umístíme něco, co vypadá jako skutečná střecha. A teď už to jenom naházíme tady nahoru. Samozřejmě tohle nebude úplně pětihvězdičkový hotel, ale máme něco, co vypadá jako střecha. To samozřejmě ještě pořád není hotové, což znamená, my můžeme tady tohle teďka. Ne, rozebírej to, teď jsem to postavil. Co se robí? My můžeme udělat to, že si tady dáme ještě další střechu, ale v tuhle chvíli si myslím, že to prozatím stačí. Ono to je spíše, abych místním srnkám řekl, ano, tady bydlí sterák. Co my teďka můžeme udělat, je vytvořit si cihličky. Ano, je to tak. Cihličky, máme jich hodně. Dáme si jich teda vytvářet hromadu, protože jich budeme potřebovat dosti. A přímo tady u těchto dvou trošku neblaze vypadajících věcí si umístíme mud brick kiln, což je velice základní forma nějaké pece. Tady zvládneme vytvořit velmi koncentrovanou teplotu. Výborně, máme hotovo. Jak slyšíš, jak to mlaská? Vidíš to? To není ještě úplně ono. Mlask. Je to velká mláska. Máme hotovo. Skvělý.
Skvělý, skvělý, skvělý. Tak a teď můžeme, počkej, já tady v tuhle chvíli uděláme stockpile toho, té obyčejné hlíny, dáme ji třeba jenom zatím tady. Tak, to bude zatím stačit, to vypadá, jak kdyby nám ti jeleni se chtěli pomstit, ale nebudeme do tohohle tématu vůbec zabředávat. A půjdeme sbírat ten klej. Ten klej má takovou speciální vlastnost, že on je velice, velice povrchový, takže my musíme sbírat v podstatě všechny tyhle kousíčky. A jinak budeme mít problém. Klej zmizí velmi, velmi rychle. A zatímco z toho té hlíny jsme sbírali 300, tak tady, když zebereme celý tenhle blok, máme 163 a pak ty malé mrcky tady. To jsou prostě 28, nic. To úplně není ono. Ale pomocí tohohle si můžeme udělat soft clay brick, která je mnohem, mnohem lepší a ta už musí být přímo vypálená. Takže si uděláme pár cihel, tohle už jsou regulární cihly, už jsem velký kluk, rozumíme si? Takže všechny cihličky dáme přímo sem a další už to není, můžu to otočit? Nemůžu to otočit? To je velká cihla. To nám ale nevadí, to uděláme všecko najednou, což znamená... Půjdeme si i pro ten další klej. Co to tady? Je to limestone? Je to jenom obyčejný kámen, ale vypadalo to jak limestone trošku. Škoda, škoda, škodovitá. Dobrá, pozbíráme teda další klej. A jak asi tušíte, vstupujeme do doby jílové. A v téhle době jílově nebudeme určitě používat všechno na ty sihličky, ani zdaleka, ale můžeme si z toho eventuálně udělat nějaké věci, které jsou misky a srandy, ale to teďka dělat nebudeme, teďka půjdeme udělat tuhle legrácku, takže to je správně a můžeme začít vypalovat, jak když ti kamarád přinesl poprvé hudbu v roce 2004, teda co, kdo to znamená? A teď dámy a pánové, jakmile se nám tlačí na, děje se na to, zvedá se teplota a to je vynikající, protože všechny tyhle srandy už začínají fungovat, no a je to teda dost na to, abychom vypálili veškeré věci, které potřebujeme v rámci tohohle jílu, což znamená, já můžu otevřít Cčko a podíváme se do inventáře a můžeme si udělat malou misku, můžeme si udělat velkou vázu, pomocí které budeme moc skladovat až myslím, že 2 litry. Hrnec prostě celkem to teďka bude dost dobrý. A všechny tyhle věci, které tady válí na zemi, budou postupně vypáleny, nicméně musíme teda samozřejmě poskytnout dostatek paliva, jinak bude lehký problém. Takže tady nahážeme další věci a jen se vypalujte. No a pak samozřejmě budeme chtít dělat ty cihličky, ale definitivně nebudeme plítat úplně všechno, protože ten jíl je celkem vzácný, upřímně řečeno. Protože čím více toho jílu pozbíráš, tak pochopitelně tím méně ho je na mapě, takže přidáme tady hromádku k dalším hromádkám a budeme teda sledovat to vypalování. Jo a mimochodem jsem ještě neukázal, přišel nám dopis, který říká: spatřili jsme kouř tvého domova, přijdeme za 2 dny. A přijde fakt divná postava, uvidíš, jestli to nezměnili, tak to je fakt zážitek. Takže, máme vypálené cihličky a moje postava má velkou žízeň. A jak jsem říkal předtím, pomocí té kamenné misky máme 200 ml, převaříme, máme 140, není to úplně optimální. No ale pomocí těchto materiálů, které my tady máme, bychom mohli uvařit hromadu věcí. Tenhle clay pot je obzvlášť něco, co mě velice, velice láká, ale kurde, ten tady nevypálíme, protože je moc velký. Hádám, že to samé bude s tím džbánem, no taky, že jo. To prčic, tak tady vypálíme aspoň misku, no. Ok, máme cihličky, pojďte holky ke mně, výborně. Dáme tady teda misku a ty další cihličky. A tyhle dvě věci si tady položím a budu na ně smutně koukat, očividně, protože ty vypálit téhle malé srandě nezvládneme. Otázka zní, jestli nechceme udělat rovnou i druhou misku. Možná bychom to mohli udělat jinak. Dobrá, uděláme nejdříve to, co bychom měli udělat, což je teda kiln, a to je ne tohle, ale my potřebujeme něco, co by nám dokázalo udělat obrovskou teplotu. Počkej. Crucible Furnace, přesně tak, to je tahle věc. Pomocí téhle budeme moct smeltovat orečka, je to taková základní část naší kovárny, a tu bychom měli teda umístit někam inteligentně, nejspíš. Asi někde tady? Nakřivo? Zní to jako dobrý nápad? Já myslím, že jo. A budeme na to potřebovat teda 15 cihel, což znamená, vezmeme si vlastně tohle všechno. A máme, počkej, my máme 6, potřebujeme teda ještě 9 cihel, tady se nám, přeskoč to, nebo ti zlomím nohu, tenhle se nám dělá tohle, což znamená, máme 8 a budeme teda potřebovat ještě 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Říkám to správně? Nezbývá než doufat. No a mezi tím teda zapálíme náš hlavní ohýnek, protože, puch, už to jede, tady máme 6 hodin paliva, všechny možné blbosti z těch stromů, které jsem tady nepotřeboval, jsem teda takhle krásně spotřeboval a teďka, tady dochází 3 minuty, počkej, budeme potřebovat ještě chviličku, budeme muset najít, tak teďka jsem si takzvaně založil 2 ohýnky na jednom místě, dobrá, nevadí, nicméně máme tuhle misku, která má kapacitu a teďka prosím pozor, bajdově tak králičíku, že se mi za chvilku rozpadne v prach, to bude fakt zábavný moment sledovat. Tak a máme vypálenou mističku a tahle miska má kapacitu 200 ml a ty si říkáš, počkej, ale jsme to neměli to samé předtím. No jo, ale zároveň ne, protože když si tuhle mističku dáme přímo sem a nabereme to, tak taková kapacita zůstává stejná, leč když ji umístíme přímo sem, ten tady tohle můžeme teda efektivně zahodit někam dopryč. A dáme to vařit, tak sleduj, jaký je výsledek. Jak to, že 140? Co to je, vole? No dobře, já myslím, že z téhle misky
to eventuálně vytéká a taky to trvá déle, no tak je to prostě lepší, jo, musíte mi věřit. I když to tak třeba nevypadá. Uděláme si potom kovové nástroje a budeme jíst jak králové, nebojte se, nebojte se, nebojte se. Tak, máme další, ne, zpátky. Tak, výborně, už to dělá jiný zvuk a teďka tady teda můžeme dát tyhle, super, a to mělo teda fungovat. Co znamená, jestli jsem se nepřepočítal, mělo by to být dobré. Dále budeme teda potřebovat i mortar, neboli maltu, kterou si už vyrobíme tak trošku separátně. No a teď tady máme vodu, která je teda vypařená, není to úplně vončo. Ale kdybychom měli ten větší crucible, tak jsem to mohl udělat trošku jinak, no ale nemám, tak je mi to líto. Abychom vypálili tyhle věci, budeme potřebovat ne bloomery, ne tohle, ale bože, tady je věcí, to bude zran tohle, clay brick kiln, což znamená, budeme potřebovat dalších 20 cihel a další mud mortar a to bude trošičku větší grind, kde budeme muset chodit celkem do dálky, takže to asi udělám za videem. Tohle bude teda definitivně stačit, abychom si ukázali, jak to funguje. Ještě 14 minut, výborně, a budeme mít ten základ. Skvělý. Takže prozatím budeme teda tady pít normálně, vypít tohle všechno, výborně. No a zpátky k tomuhle potrubí, až v epizodě 74. Internet, to je následující. Nicméně voda je pro nás strašně důležitá, ty tady ve hře můžeš jíst hodně věcí, párky si dělat a různé srandy, ale ta nejjednodušší věc je sehnat si tady tyhle věci, pine cony. Pozbíráš si jeden, je jich tady všude hodně, vytáhneš z něho pine nuts, které jsou mimochodem v obchodech proklatě drahé, ale výborně chutné, a pak je můžeš všechny sežrat. To jídlo ti vyskočí rapidně nahoru, děje se na to, jak to jede, a jenom ti to ubere vodu. A vzhledem k tomu, že my vodu umíme teda zpracovávat velice, velice bezproblémově, tak v podstatě teďka máme, teď jsme nesmrtelní. To není úplně pravda, vyžereme tady všecko, ale jsme polo nesmrtelní. Ono to zhaslo předtím, než se to dodělalo, já někoho budu žalovat. Dobře, tak to budeme udělat ještě jednou, však se nic neděje, to se může stát komukoliv, každému a kdykoliv, takže to tady takhle znovu zapálím na těch 5 posledních vteřin, které to bude potřebovat, aby se vypálala ta poslední sranda. 5 vteřin, doslova. Ale ta jediná věc, která mě aktuálně udržuje při smyslech, je to, je to vědomí, že jsme právě získali charcoal pieces. A ty jsou strašně, strašně důležité, protože ty dokážou na rozdíl od obyčejného dřeva, které hoří při 500 stupních, hořet při trojnásobku. Takže tady teďka dokážeme rozžavit v podstatě jakýkoliv kov, který budeme potřebovat. Ano, jakýkoliv ne, ale většinu tady tohle kovu. Takže to je velké vítězství. No a za chviličku se nám tady dělá další. 3, 2, 1, dívej se na mě, jsem jaký kouzelník. Bum! Nedobře načasované, mohl jsem to vyeditovat, ale já vás nechci podvádět. A máme teda charcoal, ten bychom si měli teda, ten si asi necháme prozatím u sebe, on se stekuje po 5, takže si uděláme potom nějakou, hádám, že nějakou bednu. No a teď máme cihle a všechny cihle, které jsme potřebovali, to taky není pravda, protože jich budeme potřebovat více a máme tady mud mortar, ten se vyrábí, jak jsem říkal, musíš si sehnat mud, to jsem nechtěl udělat, tady definitivně nebudeme pěstovat věci, proč mám tyčinky? Chtěl jsem pozbírat nějaké to bahno a my se teďka můžeme podívat, že na mud mortar budeme potřebovat teda základní hlínu a potom nějaký ten klej. A dělá se to v přepočtu 2:1 a budeme potřebovat KOŊ! To je blbé, já nemám žádnou zbraň. Co to kurňa je? To je ten největší divočák, co jsem kdy viděl. No já snad nevěřím svým očím. To jsou moje nevypálené džbány. Teď to vypadá, že mi tady něco zanechal. Nech, ej, mi to hodilo vody. Tak si mě nepřej. Kamo, děláš si srandu? Ne. OK, dneska je na večeři vepřové. Hej, ale tak co to bylo za sabotáž tohle? Viděli jste to? No mě šlahne. Dobrá, kolik tohle budeme potřebovat? Budeme potřebovat 2000 mud mortaru. Dobrá, čas na matematiku. Když potřebuješ 2 mady na to, aby si udělal 4 mud mortary a máš jeden clay, takže celkem potřebuješ, víš jak to můžeš vyřešit? Takže prostě vezmeš všechno, co máš. Tak, teď to namixujem a vidíš to, není dost. Dobrá, to by mělo teda stačit, potřebujeme 2000 a nevím kolik toho mám, mud mortar je tady, všechno dovnitř, máme 200, 84, děláš si srandu? 1984, George Orwell, co to znamená? OK, namixujeme ten zbytek tady tohohle, dneska je očividně den nedostatku, ale nebudeme truchlit, protože máme hotovou. A tady tenhle crucible nám umožní roztopit, jak jsem říkal, kov, už jsem to říkal, ale já jsem nadšený, takže to zopakuju znova. Roztopit kovy vysokých kvalit. Tak, jen to tam naházej, jak to cinká, ty vypálené cíličky, jak to cinká, tada, máme to hotovo. Takže tady můžeme dát ten charcoal, já ho nechci zapálit všechen, takže ho tady nebudu dávat, protože bych na to zapomněl.
A v podstatě to můžeme teda dožavit do vysokých teplot a jakmile se nám teda podaří najít nějaký ten copper, bronz, tin, cokoliv, bronz nenajdeme, ale copper a tin určitě, my jsme teda jsme říkali, že jsme tady někde, takže asi tady v horách budeme schopni najít nějaké ty materiály, které by k tomu posloužily, ale to budeme potřebovat asi baťoch, protože to bude celkem dlouhá cesta. A nebo vozík, a nebo něco takového. Takže tohle zatím necháme být a budeme se soustředit na vypalování těch velkých věcí. No a po hromadě práce máme hotovo. Nazbíral jsem hromadu surovin, pozbíral jsem strašně moc zílu, všecko jsme to dali tady a vytvořili jsme si clay brick kiln, což je místo, kde můžeme vypalovat veškeré ty věci, které jsme si tady uplácali na začátku. Dobrou zprávou je, že to bylo strašně nezajímavé a v podstatě jsme to tam dali, dokud se to nevypálilo a z volných míst, protože tyhle ten džban vyžadoval hodně místa, tak jsme si udělali formičku na ingoty a následně crucible, ve kterém budeme roztápět tady tyhle srandy. Tady tyhle věci vydrží hodně horka, což znamená, že to je naprosto ideální, abychom z toho něco zpracovali. Postavil jsem si taky střechu, no a teď ta slavná věc, kterou jsme tím vším získali, je, a teď a pozor, velká miska. A díky tomu, že jsme si uplácali z hlíny tady tuhle velkou misku, kterou jsme následně vypálili, můžeme nyní uvařit celkem litr vody. Trvá to asi hodinu a půl, ale výsledkem je 700 ml čerstvé, krásné a naprosto funkční vody. Samozřejmě, když já se tohle napiju, vypiju celé, tak se moje žízeň doplní a já mám ještě půlku misky a ten problém je v tom, že když to schováš do inventáře, tak se to rozlije. A právě proto tady máme tady tenhle jug, neboli nádobu, do které to můžeme nalít. No a v tuhle chvíli naprosto upřímně je tady v tomhle tolik vody, že kdybych chtěl z toho pít, tak z největší pravděpodobnosti je tam aktuálně kolik? Liter vody, liter čisté vody jako slovo boží a to znamená, že to by mi vystačilo tak na několik dní, teoreticky, pokud si budu dávat velký pozor. Takže tohle je přesně náš cíl, dámy a pánové. Připravit si všechno, co můžeme a co nemůžeme, to nějakým způsobem. Víš co, protože začne pršet, bude blbě, budu mít zlomenou nohu, nebudu si moc tady starat o sebe. Musíme mít tyhle věci připravené. A proto si uděláme další čbány, ve kterém bude healování, bude tam něco na odpočinek, něco proti té nákaze a podobně. Nicméně to bude vyžadovat ještě hromadu práce. Co my teďka můžeme udělat, je tady dát cooking surface, což je naše hliněná miska, kterou jsme udělali, a dát si tady pine nuts. Ne? Já bych přísahal, že to šlo orestovat. Skutečně to nejde? Ok, tak očividně ne. Ok, tak třeba se to dělá ještě na něčem jiném, na nějakém hrnci. Máme všechno, co jsme potřebovali. Dokážeme přežívat. Tady tihle vole srnkojeleni mi budou dělat ze života ještě hodně peklu. Byl tady medvěd a dokonce i kojot. Nicméně v tuhle chvíli jsme schopni přežít. Máme základní místo, kde se můžeme schovat. Můžeme se někde vyspat. Dámy a pánové, hra Last... Hej, ty srnky chtějí na ten oheň skočit sami. Hra Last Plague Blight, výborný survival, mám to hrozně rád a máme tady ještě spoustu věcí, na které se podíváme. V příštím videu se podíváme na smeltování, na to, jak si vyrobit hřebíky, no a samozřejmě třeba i nějaký ten vozík, uvidíme, co stihneme. Díky moc krát, že jste na tohle video koukli, doufám, že vás bavilo stejně, jako mě ho bavilo natočit, mějte se krásně a zatím čus.